Tak dámy a pánové, máme tady poslední oficiální vážnou prezentaci. Ještě jednou se vrátíme k umělé inteligenci. Přichází Michal Kubíček. Bude to mít těžké, protože je odpoledne a jak jsem pochopil, tak velká část z vás čeká hlavně na Evu. Tak Michale, musíš vyplnit čas sice tím nejdůležitějším, ale co se dá dělat? Já vás zdravím, dobrý den. Kdo čeká? Kdo čeká na Evu? Nebojte, čekat nemusíte. Vzkázala mi, že dneska nepřijde, takže já si sundám dneska mikinu. Pak, ne, nebojte, samozřejmě, že přijde. Teda doufám, taky se těším. Já vás tady zdravím, ti, které z vás znám, s některými jsem si povídal tady předtím. Je to pro mě asi, tuším, pátá přednáška na Barcampu. Je pro mě ctí, že jste pro mě hlasovali, ještě větší, že jste tak dlouho vydrželi. Já osobně, kdybych neměl přednášku, tak už jsem v trapu. Jo. Ale jinak ty přednášky do teďka byly moc pěkný. Taky bych chtěl poděkovat hnedka na začátku Tomášovi, protože moc pěkně moderuješ. Líbí se mi to, jako, děkuju. A dnešní přednáška bude o tom, co tady je hýbe v podstatě poslední několik měsíců. Já jsem nedostal to pípátko, tak teď nevím, jestli mám luskat při tom. Jo, super. Minutku projdeme školením, co mám mačkat? Dopředu, dozadu. Dopředu. Zkoušej. Bez vás, super. Tak, co hýbe v podstatě posledními měsíci? Já, protože vždycky na začátku se, že, jako říká takový ten icebreaker a tak, každý to tady dělá, všichni, vždycky jste se museli hlásit, že? Všimli jste si, že každá přednáška hlásit. Já to udělám úplně jinak. Tak teďka si rozmyslete, kdo z vás někdy už použil ChatGPT, tak bude tleskat. Dejte ty ruce dolů, nechci je vidět, tak bude tleskat. A kdo ne, tak bude dupat a bučet. Teď. Ha, slyšel jsem tam i bukot. Jsem rád, děkuji. Já jsem vám chtěl říct, že to, že tady je ChatGPT, je samozřejmě super. Je to věc, která, když tady dneska znělo taková ta demokratizace a tak dále, tak to je to, co vlastně teďka zdemokratizovalo AI. AI je tady s náma ve skutečnosti 20 let. Ta, kterou známe, dneska tady zaznělo od Daniela, povídal třeba, jestli jste byli na jeho přednášce, o tom, jak AI může pomáhat v mailingu. Já jsem se při tom vzoru okolností díval, když jsme začali používat AI pro mailing, tak to bylo v březnu 2016. Není to vůbec nic jako úplně nového. ChatGPT to vnesl do našich životů svou jednoduchostí. Když se tady podíváte na srovnání, které je přesně dva roky staré, to je článek, který jsme generovali, to byl jeden z prvních našich článků, který jsme se snažili generovat pomocí umělé inteligence. Jestli to je čitelné, já jinak potom tu přednášku, je už pověsená na webu, za chviličku se zobrazí, nebo možná, že už je zobrazená, tak jestli chcete, tak je na kubicek.ai/barcamp. Tam si ji můžete číst, kdybyste to nestíhali tady z toho. Tak vidíte, že ten článek tehdy, před těma dvěma lety, pomocí GPT, tehdy to bylo tuším Neo nebo Trojka, Neo to bylo, tak to nebylo jako nic moc zatím. To bylo takový jako, řekl, když se tady dneska mluvilo o těch piatikách, tak to bylo tak jako ve čtyři ráno, jo, když už si tak povídáte, po několika mnoha těch pálenkách, tak začnete s brusnýma pásama a skončíte někde u baterek. Jo. To tady takhle to zhruba tehdy fungovalo. Druhá věc, která teda byl problém, tady vidíte srovnání, jak to funguje dneska za dva roky, jo, že už to celkem docela dává i smysl. A řekl bych, že to dává takový smysl, že já sám, kdybyste mi řekli, ať teďka jako z fleku napíšu článek o brusných pásech, tak to velmi pravděpodobně ten ChatGPT napíše mnohem lépe. A to mám napsaných jako několik knížek a stovky článků jako za sebou. Problém byl v tom, že tehdy, když jste si chtěli jako napsat ten článek, tak jste musel projít takovýmhle martýriem, jo? Že jste si někde musel, a to ještě bylo jako docela easy, to jste nemusel znát žádný Python, žádný programovací jazyk a tak dále, ale musel jste si takhle stáhnout, to je opravdu screenshot tehdy, když jsme to dělali, naimportoval jste si ten model teďka podle toho, kolik jste měli jakoby, jaké jste měli jako data vůbec, jste mohli si zaplatit, tak tady třeba byl jenom 125-megový model, když jste to chtěli vytáhnout trošku víc, tak něco víc. Fungovalo to jenom v češtině, protože to vlastně ty ostatní jazyky nějak jako ještě nezvládalo.
To bylo před 2 lety. Ale fakticky je to vlastně jenom jako jedna generace před 3 a 3,5. Takže tady vidíte ten obrovský jako skok. Tohle byla v podstatě Neo a 3 a dneska používáme 3,5 a 4. Vidíte, že ten skok tam je obrovský v tom. Proč je vlastně teďka OpenAI nebo ChatGPT vlastně v podstatě tak jako propíraný v tisku, lidi to používají a tak dále? Jsou tam 2 důvody. Kdo z vás to ví, ty mlč. 2 důvody. Ano, jedno, lehce používá. Ne, to není ten důvod. A ten druhý důvod je ten, že na rozdíl od té 3, tady jste viděli, že to mělo nějakých, ten model celý měl nějakých 125 mega, mohli jste si ho stáhnout jako a rozjet na něm něco. A dělalo to mimochodem jako strašně zajímavý takový abstraktní básničky, jo. Třeba jste napsali jako jdu lesem a skončili jste v supermarketu třeba něco. Jo, jako bylo to fakt jakože dobrý, dalo se to vydávat jako za umění. A ten rozdíl je ve velikosti. To je vlastně jako jediný, jako to velký kouzlo, který nastalo, že ty data, které tam teďka zná, tak jsou prostě obrovská, jsou jako nepředstavitelně obrovská. Tak, posuneme se dál, to je ta jednoduchost. Dneska si otevřete adresu chat.openai.com, přes Google nebo přes e-mail se zaregistrujete a máte tam obyčejný, jako jak z Messengeru, nebo z WhatsAppu, nebo z SMS, prostě četovací okýnko a ono to jede. Nemusíte si nic instalovat, nemusíte vůbec nic znát jako o IT. Jo? Jestli umíte se jako přihlásit přes Google, nebo jste dostatečně jako inteligentní na to, abyste potvrdili, že toto telefonní číslo a tento e-mail je váš, tak máte vlastně to k dispozici. To je jako ta obrovská síla toho. A já bych teďka už přeskočil jako ke konkrétním ukázkám, a tady jako jenom nekecám. Takže na co my používáme u nás práci respektive ChatGPT. Celá ta přednáška bude vlastně jenom o ChatGPT. Jo? Kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat, můžete klidně i v průběhu, hlaste se, já vám rád odpovím, nebo jste něčemu nerozuměli. Nevím, kdo z vás zná Pavla Lasáka, je to expert na Excel od roku 2004, ano. Pavel Lasák, já mám svého osobního Pavla Lasáka teďka v tuhletu chvíli. Já když potřebuju třeba něco vědět, jak se třeba sloučí dvě buňky, nebo jak mám udělat nějaký složitější dotaz, já se prostě zeptám ChatGPT a on mi odpoví. Ne vždycky dobře. Víte co? ChatGPT to je jako z té písničky od Jarka Nohavici, jo? Tam prostě jako máte přítele na telefonu, jo? Který mu zavoláte. A jako s chatem GPT, kdybyste byli teďka v soutěži, jak se stát milionářem, tak máte jenom 2 šance. Jo? Buď skončíte jako ten typek z toho, jak jede tím vlakem zpátky, nebo vyhrajete úplně celou soutěž. Jo? A neb, tady se mě někdo ptal přitom, jako, a ono, já jsem tam chtěl dávat něco s tím, a ono mi to je takový krásný anglický přísloví, shit in, shit out. Jo? To znamená, jak se to tam naleje, ta otázka, tak se odpoví. Takže vidíte, že já jsem si jako celkem dost blbě zeptal tady, ještě tam mám nějaký překlepy v tom, lze v Excelu změnit výsledek, výpočet čísla z matematické funkce a převést na plain text? A jako tím, že jsem se snažil být chytrý, že jako plain text, jo? Tak, bohužel nějaký jako programátorský, tak on mi to převedl na plain text, ale bylo to úplně něco jiného, než jsem chtěl. Jako, jo? Takže jsem se zeptal znovu, špatně jsem se vyjádřil, ve skutečnosti potřebuji jako výsledek nějakého výpočtu převést někde jinde a on už mi odpověděl správně. Druhý případ, kdy to používáme, třeba zrovna typicky tohle je ze zdrojového kódu, nějakého jsme potřebovali extrahovat, byl vlastně seznam nějakých URL adres, nebo si představte, že máte třeba stránku, na které jsou telefonní čísla a vám se to fakt jako nechce opisovat, tak jednoduše skopíruju celý ten text, vložím ho do okýnka ChatGPT a řeknu, extrahuj mi všechny telefonní čísla, nebo extrahuj mi všechny domény. Prosím vás, fojte si to, anebo si to stáhněte na kubicek.ai/barcamp.
Tak, abych teďka frajeřil tady, já na rozdíl od mého syna nejsem programátor, nicméně se tady jako teďka budu vytahovat, co všecko dokážu, jo? Takže třeba tady jsme z nejmenovaného e-shopu na ShopTetu potřebovali exportovat všechny blogové příspěvky pryč, protože to samozřejmě není možné u ShopTetu, tam ten export neexistuje, tak jsme si o tom popovídali spolu s mojí nejnovější BFF a ta mi poradila, jak k tomu dojít. Skutečně to funguje, ten kód opravdu jako prostě jsem rozběhl a jediné, co jsem k tomu potřeboval znát, bylo jako vědět, že tady tenhle ten kód musím vložit do nějakého textiaku, ten uložit.php, skopírovat ho na server a kliknout. Podobně JavaScript. Potřebovali jsme pro zákazníka. Musím říct, že třeba tahle funkce je zajímavá. Jo? Ona odkryje a skryje telefonní číslo v záhlaví webu podle toho, kdy je otevřená ta prodejna a která ta prodejna je otevřená. To zadání, jako napsat to tam, vyplivnout, skopírovat to do toho třeba ShopTetího, tady v tomto případě editoru kódu, trvalo 9 minut. Tipněte si, kolik trvala ta komunikace mezi mnou a tím klientem, který si to u nás zadal? 49 minut. Ta komunikace, jenom než jsme si to vypovídali, jako, trvala déle než ten chat. A to jsem ještě pak musel tomu pánovi vysvětlovat, který říkal, no jo, ale proč se tam teďka nezobrazuje, že to telefonní číslo je dostupné od 12 do 18. A jsem říkal, protože je 13.00 a ono se zobrazuje, ale ve 11.55 se nezobrazuje. A nemá smysl zobrazovat ve 12.02, že to telefonní číslo je dostupné od 12 hodin, protože prostě je dostupné. Takže často ta exekuce toho je delší než ta komunikace. Tady je asistent kodéra. Zase děláme nějaké úpravy třeba pro upgates, který je dělaný v šabloně, si nevybavu, myslím Twilio, nějaký programovací jazyk. Tady Štěpán ukazoval takový ten dlouhý 125-řádkový kód. A samozřejmě jako programátor, když nezná ten kód, tak musí jít, musí si ho přečíst, že ho řádek pořádku, zamyslet se, jako, co to asi tak jako dělá a co se stane a tak. No a nebo to vezmete, skopírujete to do chatu GPT a zeptáte se, co tenhle kód dělá. A on vám to řekne. SQL dotazy. Zpracujete někdo z databází, ať už je to PHP databáze nebo jakákoliv jiná databáze, opět. Tady jsem dal takový jako úplně nesmyslný dotaz, a to třeba poraď mi s SQL dotazem, který z tabulky VP post, to je ve WordPressu, smaže všechny příspěvky typu post, které vznikly mezi 1.1. a 15.1. současně byly vytvořeny uživatelem ID něco a současně obsahují odkaz a současně nejsou umístěny v kategorii 5. My jsme používali podobný příklad, který tady nemá smysl jako zveřejňovat, a to třeba zrovna, když byl WordPressový web napadený a bylo tam vygenerovaných několik set tisíc článků od uživatele, od nějakých uživatelů jako fiktivně vytvořených a vlastně přes administraci vůbec nešli smazat. Stačil udělat dotaz do databáze, vložit, vykonáno. Zajímavé tady u tohleto je, tohleto je verze 3.5, že já jsem se na tenhle ten dotaz ptal postupně trojky, čtyřky, tak vždycky vlevo, jestli jste si všimli, tak je napsáno, přes jakou verzi to bylo dělané. A on mi pokaždé odpověděl jinak a pokaždé dobře. Pokaždé to fungovalo, každá ta verze, protože k tomu cíli se dá dojít velmi často různým způsobem. Tak. Kdo z vás mě zná, tak ví, že jsem líný, že mě nebaví třeba takové jako klikání a podobně. Jo? Používám aplikaci nebo používám službu Placla na placené články, kde se vlastně jakoby musím nabízet inzerentům, kteří chtějí inzerovat na našich webech, a to je vlastně klikačka. Jo? To já tam vždycky přijdu, my tam máme 30 webů, teďka jako za den tam přijde 70 poptávek, to je 30×70, to máte prostě karpál jako v prdeli. Jo? Z toho. Tak jsem si říkal, tak co s tím? Jako, jo? Teď prostě jako buď si na to můžu někoho najmout, no, pak nemůžu dělat úplně jiné věci s tou rukou třeba, že jo? A musel by si zase on odrovnat tu ruku, no, anebo si na to uděláme skript do prohlížeče, kterému řekneme, hele,
tady, když kliknu na to tlačítko v záložce, připravte si to zelené video, prosím, pane. Haló, haló, vy tam. Připravte si to zelené video. Ano. Jo, je to ono? Je to ono, správně. To bude za mě klikat na to tlačítko. Udělám takovou jako mini aplikaci, aniž bych používal Microsoft. A takhle funguje. A teď se rozběhne zelené video. A vidíte, jak to funguje. A nefunguje. A funguje. Tady kliknu a to za mě kliká. Kliká, kliká, kliká. Už se můžeme vypnout, to bude jenom klikat. To nic jiného nedělá. Jo? Buď klikne na scénu, anebo bez scény. Jo? Takže takové dva kodíky. Tak se zase vrátíme zpátky. Tak, když jsme u těch videí, tak a mluvili jsme o SEO, ještě ne, já na vás kivnu. Tak, my jsme nedávno jsme odvirovávali nějaký web paní, která právě má třeba v placle tohle a ona říkala, že teď nějak jako nemá zrovna moc peněz, tak jestli by bylo, jako, že bychom to mohli nějak vykompenzovat jinak, tak já jsem říkal, fajn, OK, tak pro nás jako napište třeba 10 článků a vložte to jako na ty svoje weby, nevím, tak pak jako budeme mít zpětné odkazy a vyděláme všichni a budeme happy. A ona jo. A já jsem říkal, víte co, klidně to napište, jako nechte napsat umělou inteligenci, jako já už tomu jako věřím. A ona jako, že jo, tak si mi druhý den psal, jako jak to vypadá teda, že těch článků bylo jenom 10, takže by to jako už mohlo být. A ona říká, jo, já jsem tady používal nějakou aplikaci, už jsem asi u druhého článku, jako za 4 dny už bych měl těch 10 mít, jako. Tak jsem jí nahrál tady tohle video, teď ho puste, jak vypadá třeba psaní článku u nás v agentuře, zase tam není a zase je. Takže my tam takhle sprostě si vybereme model, vložíme tam zadání, které jsme si skopírovali z placly. Teď tady budeme jezdit nahoru a dolů. Ano, tady to zadání. Tak, teď už bych mohl kliknout konečně. Kliknul jsem. A už to jede. A už to zase můžeme stopnout, protože to jenom pojede a bude to vypadat, jak je to skvělé. Takže takhle třeba píšeme články. Samozřejmě, že to není jenom jako CTRL, to vám potom dál se k tomu dostaneme ještě u nějakých jako složitějších zadání, ale takový jako jednoduchý články, výplňovky, úplně v pohodě. Musím říct, že mám třeba klienta na webu, který u nás zadává hodně webu. Jeho typické zadání je, že mi řekne, pane Kubiček, prosím vás, registrujte nám tady tu doménu, já jsem založil firmu a zítra vám pošlu logo a udějte nám web. Tím skončilo zadání, jo. Tak já mu to napíšu. A mohl byste mi říct, čím se ta firma aspoň zabývá? A on říká, no jo, to bude dělat to. 4 body mi udělá. A my mu odevzáváme většinou jako jednostránkový web, jo, kde jsou nějaké ty kontakty a takový. A z těch 4 webů vždycky uděláme 4 nějaké odstavce. Takže třeba řekneme chatu GPT, teď nám napiš, co by tak asi mohla ta stránka obsahovat. A on vám to napíše. Ta stránka většinou tak nezůstane moc dlouho, zůstane tak 2-3 měsíce, než on tu firmu skutečně rozběhne, opravdu přijde na to, co už jako teda ve skutečnosti ta firma bude dělat, tak pak se udělá jakože stránka načisto. Ale už jsem v mnoha případech zažil, že ty texty, které jsme tam dali na začátku, tam zůstaly. A je možná někdy lepší, než to lorem ipsum tam dát aspoň tady tohle. Tak. Tak zase se vrátíme. A je to tam, tak. Ano. Když jsme teda u copywritingu, máme několik e-shopů ve 3 nebo 4 jazykových verzích. Tady v tomhle případě jsem si nechal generovat, my používáme, jak jsem říkal o tom, že používáme vlastně tu umělou inteligenci na rozesílání e-mailů, což je vlastně už jakoby takový blackboxový program, který už sám si to umí dopočítávat a tak, ale po nás je docela dost náročnou věc a to je předmět toho e-mailu. Jinak to posílá sám, já vlastně ani nevím úplně přesně, co tam je, ale jako chce po nás předmět toho e-mailu, což jsem teda ochoten udělat, vzhledem k tomu, co to všechno generuje, těch e-mailů odchází asi 200 000 měsíčně, tak já jsem tady, jako teďka jsem si třeba dělal nedávno takový přehled, tak jsem tam vložil nějaké svoje, ty předměty, které používáme a poprosil jsem ho, jestli by byl tak hodný a poslal mi to, navrhl mi v češtině, ve slovenštině, v maďarštině. A on mi to udělal.
Teda ne úplně všechny věci byly pravdivé, přiznám se, že třeba stáhněte si zdarma náš e-book s nejlepšími recepty, je nesmysl, protože žádný e-book s nejlepšími recepty nemáme, ale ten zbytek je v podstatě úplně použitelný. Takže máte za několik minut vlastně vygenerované předměty e-mailu, nebo třeba témata pro články, nebo cokoliv dalšího. Z copywritingu se přečteme, přeposuneme ke komunikaci. Já jsem sice vypadal, že je ukecaný. Ano? Jo. Kontrolujeme, používáme v podstatě něco přes 2 roky DeepL, což je v podstatě zase, není to jako čistý translator, je to překladač právě na bázi umělé inteligence, nebo respektive neuronových sítí. Kdybych chtěl někdo potom povyprávět o tom, co to neuronová sítě je, tak já to strašně rád řeknu, já se tomu úplně vyžívám. Ale v podstatě je to jakoby mnohem lepší než Google Translator. Takže ano, tyhle ty texty si samozřejmě vždycky necháme přeložit zpátky, jako abychom viděli, co to znamená. Ale dostanu se potom dál ještě k tomu využívání multijazyčnosti. Já teda jako vypadá to, že jsem ukecaný, ale ve skutečnosti jsem jako třeba v tom psaném projevu jsem v mailech takový jako strožejší, bych řekl, strožší. To znamená, že jako někdo mi napíše nějakou poptávku a já mu napíšu, jo, uděláme to. Kubíček, že? A to jako moc úplně nefunguje, že? Samozřejmě, jako ne u každého. Takže já to teďka jako obcházím. A já vlastně tak udělám jako skopíru ten text, tady jsem udělal GDPR, tak jsem zaškrtal všechny ty jména, jo, abyste viděli, neviděli. A řeknu mu třeba slušným způsobem i odpověz. A tohle to teda mimochodem dělám i jako pro cizí jazyk. Třeba nedávno jsme dělali v indoneštině web, takže jsem si nechal vlastně jakoby skopírovat tu indoneskou poptávku, co jsem tam jako dal. Řekl, napiš v indoneštině a pán bydlí na Jávě, tak prosím tě, kdyby byl náhodou teďka nějaký státní svátek tam, protože tam jsou svátky taky každý jako 3 dny, že jo, tak mu třeba popřej k tomu svátku, nebo jako buď prostě hodně friendly. A ono to jako funguje. On to opravdu jako napsal nějaké blahopřání tam k nějakému svátku lítajících draků, nebo co to bylo, a takhle komunikujeme. Zhodokonství tenhle ten mail, ta poptávka, vytvoření webové prezentace systému jsme skutečně jako realizovali, a to druhé ještě ne, na Sokoli čekám. Ale takže to normálně jakože funguje. Takže zase skopíruju poptávku, nechám si na ní napsat odpověď. Ono to potom vypadá jako, za prvý odpovídám strašně rychle, jakmile přijde ta poptávka, tak do 2 minuty odpověď. A ještě vypadá, jako kdybych se té poptávce věnoval. Jo? Jakože třeba já tam napíšu, ano, opravdu tyto stránky dělající to a to vám rádi uděláme. Jo? A vypadá, jak kdyby to za mě dělala umělá inteligence. Skoro, no. No, a když jsme teda u toho, pořád u toho copywritingu, té komunikace, tak můžeme skočit třeba k sociálním sítím. Tady, když byl nedávno onlineov, tak jsem cestou na ten onlineov slíbil klukům, že o tom někde hodím nějaký post, a protože zase že, jako vymýšlet si prostě něco o nějaké akci, na které jsem nebyl, a zase jsem to slíbil a tak, jsem říkal, tak napiš mi nějaký jako hodně drunk tweet, nebo nějaký post, a vidíte, bylo tam hodně smajlíků v tom, a dokonce to i ty lidi lajkovali, odpovídali na to a podobně. Přiznám se, že jsem se tady v tomhle případě přiznal, protože sám bych tolik smajlíků asi nedal. Tak. Vrátíme se k těm cizím jazykům. Zákaznická podpora v maďarštině. My jsme loni v červnu propustili naši maďarskou zde v Česku v Ostravě lokalizovanou zaměstnankyni, která nám dělá zákaznickou podporu, a v podstatě veškerou tu práci jsme delegovali na neuronové sítě. To znamená, pomocí DeepL si přeloží, případně rovnou odpovídají přes Open AI chat, přes GPT-3, to znamená, skopíruje se tam ten dotaz toho zákazníka a napíše se, prosím, řekni mi, co tam píše, pokud ještě to nemá přeložené třeba v DeepL, napiš zpátky odpověď, která bude říkat to a to. Napíše to. Mimochodem, co se týče těch integrací do e-shopu, tak máme taky integraci, já jsem teda slíbil, že nebudu mluvit jako o jiném než chatu GPT, ale máme GPT přes API integrované, které nám dělá descriptiony produktům. A pak máme integrovaný DeepL, který nám překládá vlastně na jedno kliknutí. A pak máme v Maďarsku paní, která to vlastně kontroluje. A ten jeden úvazek toho zahraničního zaměstnance tady vlastně se zredukoval zhruba na nějakých 6 až 10 hodin práce měsíčně. Tam to znamená, ta úspora toho je jako nepoměrně obrovská. Tak,
A když jsme byli teda u těch cizích jazyků, tak samozřejmě kdo by nevyužil, buďme trošku nekorektní. Jistě řada ukrajinských přistěhovalců nebo uprchlíků má to problematické teďka s prací, no tak jsme si nechali napsat inzerát rovnou v ukrajinštině, který šel zase do nějaké skupinky. A tady je zrovna vidět, že jsme si to tady nechali i přeložit, protože přiznám se, že moje znalost ruštiny už, nebo obecně azbuky už dost vyprchala, takže mi to nechalo přeložit. Tak. No a jsme u posledního slajdu. Jsme teda jako rychlíci, takže máme hodně času si potom povídat o umělé inteligenci obecně a o vašich problémech, co tím chcete řešit. A to je vlastně tvoření jako komplexnějších textů, anebo třeba i trošku složitějších. Tady v tomhletom případě jsme z toho generovali vlastně, myslím, že GDPR podmínky, ano, GDPR podmínky pro aplikaci novou, kde jsme si nejprve vlastně se komunikovali tím stylem, že nejprve jakoby zeptej se mě ty, jako čete, co vlastně je potřeba znát k tomu, aby si mohla vygenerovat ty. A takhle vlastně jako krok po kroku se došlo k tomu, že ve finále vlastně jsme dostali celé GDPR podmínky, které zase, když chcete, můžete poslat na kontrolu svému právníkovi. Nebudou vás stát 16 000, ale třeba jenom 1600 korun za tu hodinu toho sítí. Tak. Tady bych vás na závěr chtěl pozvat do naší skupinky, kterou máme na Facebooku, tak když už teda, tak si tady udám reklamu. Najdete to na facebook.com/group/umělá inteligence. Je tam, ve středu tam bylo přes 16 000 lidí, každý den tam přibývá stovky lidí. Mám tady i nějaké člena, děkuji tím, pane Horáku. Takže se určitě vítání každý pátek. Je tam takové vlákno, kde se vlastně všichni jako nějakým způsobem říkají, co udělali za ten týden, co zkoušeli, jsou tam tak jako lidi tam postou třeba obrázky, postou tam různé prompty a tak dále, je to jako hodně inspirativní prostředí. Je to moderovaný trošilinku, to znamená, když tam jsou nějaké jako skemy a já nevím, pozvánky na nějaké nesmysly, tak se to maže a tak, ale je to jako hodně inspirativní místo, myslím si, že to asi momentálně největší skupinka na AI na internetu. Tím bych asi teda skončil, jako co se týče tady té kecací části. A máme 18 minut, takže klidně si můžeme povídat obecně o umělé inteligenci cokoliv. Děkuji Michal Kubíček. Tak mám tady dost dotazů z anonymního účtu, tak teď přemýšlím, jestli to položil člověk nebo AI. Protože i ten dotaz je dost podezřelý. Já myslím, že AI začíná prodávat sama sebe. Anonymous se ptá, vyplatí se používat placenou verzi ChatGPT-4? Případně jako jinou AI, placenou i neplacenou, byste doporučil? No, teď bych mohl odpovědět jedním slovem ano, ale neodpovím ano. Samozřejmě se vyplatí se, protože GPT-4 je ještě větší model než 3,5, je lépe natrénovaná. Je tam i v té placené verzi je trošku omezený, je tam tuším teď nevím, on se to mění každou chvilku, myslím 25 dotazů do hodiny, nebo tak nějak to je, takže, nebo do 3 hodin, takže upřímně já to dělám tak, že když to chci jako rychle a není to nějak moc složitý, tak to dám na 3,5 a když to je složitější téma, nebo to nepotřebuji, jako aby to tak jako úplně vychrlilo na mě, tak na to používám 4. 4 používám upřímně nejvíc asi jako na programování a fakt na takový ty složitější jako věci. Takže určitě se to vyplatí. Za mě je to jako věc, třeba co se týče nevím, nějakého kodování, programování, tak to máte vrácené asi tak za 25 sekund ty peníze. A co se týče psaní, tak 100% taky. Jako, takže ano. Tak mně se líbí, jak kuchaři mají různé nože na různé maso, ty už máš různé umělé inteligence na různé věci. K tomu komplementární dotaz. Chci vygenerovat po chatu dlouhý text a chat se zasekne například tu druhé odstavce. Děje se to na PC, mobilu, všude, lze to nějak obejít placenou verzí nebo i jinak? No, zasekávat se vám to bude i v placené verzi. Jo? Je tam jako řada proměnných, které to ovlivňuje a vy to stejně neovlivníte. Jedno z řešení je v podstatě říct pokračuj. Případně, když vám nenaváže úplně na stejném místě, tak třeba zopakuj poslední větu, nebo když se jako začne zakecávat, nebo začne úplně blbě, tak to stopnout a znovu. Druhá verze je přes API, přes API,
kde si můžete udělat vlastně svoje vlastní četovací okno, tak je to třeba v našem případě, kdy to máme. Musím říct, že to není teďka jako nějak jako extra, zrovna konkrétně třeba s pomocí chatu GPT udělat si to není opravdu nic extra složitého. Teď, kdybych chtěl schodit svého syna 14-letého, tak řeknu, že to udělal i on, což samozřejmě tak jako není, on je strašně šikovný jako... že, Rafičku, jako, takže, ale jako není to tak složité skutečně, jo, uděláte to, jste schopni si to udělat tady, nevýhoda toho je, že to API je vlastně placené, takže tam, jakoby, když máte zaplacených těch $20, tak stejně vlastně ty tokeny platíte, výhoda je, že máte k dispozici 32 000 tokenů, což je asi, já nevím, 100 000 znaků, na druhou stranu, to bychom už jakoby zabřehli do toho, že ono se to tak jako zkracuje takovým speciálně zvláštním způsobem, ale jako v podstatě vám stačí to pokračuj. Tak AI si už začala generovat jména, protože tady alter ego Jirka, který se ptá, jestli hrozí penalizace textu od GPT o Google. Ne. Ne, protože už samotný Google Webmasters Guidelines je uvedeno, že není nepovoleno používat generované texty, platí na to úplně stejná pravidla jako na jakýkoliv jiný text, to znamená, pokud je to spamový text, pokud je to nějaký nonsens a podobně, tak není v podstatě v tuto chvíli jako rozlišené, jestli to je generováno GPT, nebo to není generováno. Chat GPT máte integrovaný do Simplie? Ano. Tady je trošku odlehčenější dotaz. U promptu nezdravíte, neprosíte, ani neděkujete. Nebojíte se spoury AI a odplaty za neslušnost? No tak já tam přistupuji přes Google účet a tam jsem Kubimi, takže on to pak stejně neidentifikuje, že jsem to já. Jaký je rozdíl mezi ChatGPT 4 a AI, co využívá Bing? Tam je rozdíl v tom, že, nebo respektive Bing v podstatě už od začátku jede na 4, takže ta data jsou stejná. Na druhou stranu Bing má přístup k internetu, takže dává jiným způsobem ty data. Mixuje to vlastně s informacemi ze svého indexu. A já osobně ho nepoužívám. Jako ne, že bych to nějak jako odsuzoval, ale prostě nepoužívám ho. Navíc mi jako upřímně limituje vlastně i ta délka toho dotazu. Ale ten jde obejít. Zrovna na té skupince jsem vlastně sdílel nějaký návod, kdy si můžete jako velice jednoduchým způsobem to protáhnout asi na 22 000 znaků. A takhle, jak jste odpověděl, že má přístup a tak to vypadá, jak kdyby byl lepší, mně to teda nepřišlo, tak subjektivně, co ti přijde lepší na použití? Ono záleží, on jako má přístup, ale to neznamená, že vlastně čerpá z těch dat, jo? On spíš jenom jakoby řekne, že ty informace najdete tam a tam. Jo, protože ta hlavní databáze je tak jako tak trénovaná do konce roku 2021, myslím, že do září, tuším. Takže on spíš jakože odkáže na nějakou stranu, ale to vám udělá jako i normálně klasický chat GPT 4 třeba, jo? My klasicky jako běžně, třeba když píšeme články s nějakou zdravotnickou tematikou, kde je potřeba zdrojovat, tak vlastně já tam do toho promptu zapracovávám třeba na konci uvedz zdroje a opravdu to řekněme, v 80% dává jako pravdivé ty zdroje. O pravdivosti se teda potom můžeme klidně pobavit taky. Vkládáte do chatu osobní údaje a citlivá data? To se pak zeptám ještě Evy Schindlerové. Každopádně hrozí zneužití? Nejnovějším upgradeu, nebo nejnovějším, tuším, že 14 dní zpátky, je možné, když si takhle kliknete dole na to kolečko, tak můžete vypnout, že se na těch vašich datech vlastně ChatGPT nebude učit. A současně je připravovaná takzvaná business verze, která by v několika měsících měla být spuštěna a tam to bude ještě víc zamezený. Bylo to vlastně z hodou okolností jako reakce na ten italský zákaz vlastně chatu GPT. Takže pokud tam nechcete ty vkládat, nebo pokud respektive nechcete, aby se to stalo nějakým balíkem těch učících dat, tak to můžete zakázat defaultně už dneska. Pokud nechcete tam vkládat osobní data, tak je tam prostě nevkládejte, to je jednoduché. Musím říct, že tady na té přednášce na slajdu zdaleka nejrychleji se generují tady otázky, tak já myslím, že někdo zkouší, jestli se taky zasekneš jako ta umělá inteligence. Stačí říct pokračuj. Ale máme čas. Kolega v dopolední přednášce naopak říkal, že Google penalizuje obsah vytvořený AI. Jak to teda je? Přečtěte si Google Webmaster Tools, Google Webmaster Guidelines. Datový model GPT-4 pracuje s real daty nebo je omezen do nějakého data zpětně v čase? Je omezen do
právě tuším, že 9. nebo 11. měsíce 2021. To znamená, když se ho zeptáte na aktuální data, kdo je dnes prezidentem, tak vám to neřekne. Upřímně na tyhle ty věci je mnohem lepší třeba Google nebo Seznam, že? Nebo se podívat do zpráv. Musíte si uvědomit to, že řada těch věcí je, nebo takhle, jako řada dotazů, když lidi zadávají, tak vlastně pramení z toho, že jako netuší, co ta umělá inteligence je. To jsou nějaká očekávání, která o to jakoby jsou na to kladena. Umělá inteligence není vyhledávač. Jo? Umělá inteligence, nebo respektive zpátky, ChatGPT není vyhledávač. Je to jazykový model. Tady nějaký trošku dotaz jiného soudku na tvoji podnikatelskou aktivitu. Provozujete ještě e-shop ve spolupráci s paní Schlesingerovou zaměřený na doplňky stravy? Ne, ten jsem prodal tuším 5 let zpátky. Tak, dobře. Ale pořád ho na té adrese najdete, provozuje velmi šikovný člověk z Nového Jičína, takže můžete dokupovat dál. Jaké profese nahradí do 2 až 3 let umělá inteligence podle vás? Tak my jsme viděli, že už si propouštěl nějaké lidi, tak jak to bude? Tak já jsem ji nepropustil kvůli umělé inteligenci, já jsem ji propustil z jiného důvodu, to tady nebudu asi ventilovat. Ale nicméně mě zaujala teďka nedávno zveřejněná informace od IBM, která prohlásila, že zastavuje nábor zaměstnanců, jejichž práce, ne ti zaměstnanci, bude nahrazena AI a jedná se o 7800 pracovních míst jenom v IBM. To znamená, zcela jistě se to řady profesí dotkne. Já si asi netroufám říct, že to jako sebere práci, spíš to jako změní tu strukturu té práce. Jo? Samozřejmě budou profese, které budou jako v podstatě už jako old school, tak jako, že je super třeba být sazeč. Že jo? Já, když jsem začal dělat v novinách, tak se ještě téměř stříhaly ty články a lepilo se to tak na podlahu a pak byl nějaký týpek, který s pinzetou tam dával jedno písmenko vedle druhého. Pak přišli detepkáři, kteří tam seděli a ty noviny sázeli. Dneska v novinách už ani ty detepkáři nejsou, protože prostě to ten novinář píše rovnou do chlívečku, který to plivá na ani ne na osvit, protože osvit už taky neexistuje, ale plivá to prostě do nějakého tisku. Takže jistě budou profese, které nebude třeba vykonávat, ale vzniknou jiné profese. Tak já vidím, že ze spoda už pomalu se trousí lidé, kteří přicházejí asi na Evu Schindlerovou. My teď, to tady zatím ještě vyplňujeme s Michalem Kubíčkem, abyste se nenudili tady na takové méně významné téma, a to je umělá inteligence. Teď je ten čas, dát si tu mikinu. Jak tedy, a ta už bude ale poslední otázka, to pak ještě tu máme nějaké. Jak tedy řešíte v Maďarsku telefony? My je neřešíme už v Maďarsku, my jsme vypli telefony loni právě v tom létě. A musím říct, že se to nepromítlo žádným způsobem do obratu. Je teda trošku pravda, že nám v tom pomohla inflace, protože v Maďarsku byla inflace kolem 20% a my jsme drželi ty ceny vlastně české, takže jsme v podstatě nezdražovali oproti konkurenci v Maďarsku. Ale Maďarsko nám roste, takže vypnutí telefonu se neprojevilo vůbec nijak. Ne, my už jsme přestali zobrazovat to maďarské číslo úplně. Mhm. Takže takhle končí telefony definitivně. Používá model GPT-4 neuronové sítě. A já jsem to chtěl spojit s tím, protože ty říkáš, že velmi rád vysvětluješ, jak fungují neuronové sítě. Tak jestli to stihneš za 2 minuty, tak teď je ta příležitost. Tak to asi úplně nestihnu, ale tak používá 3. Samozřejmě ano. Ano, je to neuronová síť. Používá v podstatě matematické vyjádření jazyka. Když si představíte, takový asi úplně nejznámější příklad je král minus muž plus žena. Co to je? Král minus muž plus žena rovná se? Královna, ano. A tomuhle rovnici jakoby, nebo se říká vektor. A ten vektor v podstatě nějakým způsobem vyjadřuje vlastnost toho slova. Podobným způsobem fakticky, to je hezké, jak se to tady jako už blíží všecko. Tohle co vlastně funguje třeba i proč vlastně je DeepL jakoby výkonnější než klasické překladače, protože DeepL vlastně nepřekládá ta jednotlivá slova, ale překládá ty vektory. Protože ten vektor je vlastně v každém jazyce podobný. Když někdo řekne dobrý den, jak se máte,
tak ten vektor je stejný v angličtině, v japonštině i v češtině. Tak Michal tak poutavě mluví o umělé inteligenci, že přichází z Ostravu další a další davy, aby si ho poslechli. A my se ptáme, jestli existuje AI pro převod českého audia do textu. AI pro převod českého audio textu? Audia do textu. Jo. Jako rozpoznávání. Jo. Existuje, jsou různé nástroje. Já doporučuji sledovat stránku futuretools.ai. Každý den se tam objevuje několik nových nástrojů. Futuretools.ai se to jmenuje, myslím. Jo. A teď nedávno jsem tam vyzkoušel zrovna nástroj, který je tuším TLDV AI, což je vlastně nástroj, který vám přepisuje meeting z Google Meetu. Takže vy si to můžete pustit na pozadí, nebo respektive pozvete vlastně tady tu aplikaci jako třetího účastníka a dělá vám to jednak to, že vám přepisuje tu češtinu a jednak vám to udělá i nějaké shrnutí, takže vám vlastně každý ten kus té komunikace vám dá jako takový extrakci z toho. Existují nástroje na rozpoznávání, jestli daný text nebo obrázek vytvořila AI, popřípadě jak moc jsou spolehlivé? Ano, tak jak existují generátory textu, tak taky existují jako checkery, nebo respektive kontroloři, jestli existují. A stejně tak existují rewritery, což jsou vlastně zase nástroje, které nějakým způsobem přepíšou ten text té umělé inteligence tak, aby to ty první nástroje nepoznali. Za mě je to trošku jako nesmysl, je to taková jako zbytečná práce, stejně tak jako u těch obrázků. Já třeba běžně, když používáme obrázky, já používám Leonardo AI, což je vlastně takový jako user-friendly docela nástroj na rozdíl od Midjourney, kde musíte pracovat s promptama v Discordu a podobně, tak tam běžně uvádíme, že prostě ilustrace Leonardo AI. Tak dámy a pánové, děkujeme ještě jednou, Michal Kubíček. Děkuji za pozornost, jsem rád, že jsem nemusel to tričko sundovat.